Zdravím, já jsem Páter a vítejte v Jackassu. Teď můj nový byt, můžete si ho prohlídnout. Tady pár kolegů. Děláme pokus, vždycky jsem to chtěl vidět. Vyhazujeme jistič pružinkou. Zde můžete vidět pružinka v zásuvce. Detailnější pohled. Do té teď David crkne, tím pádem vyhodí jistič a pružinka se ztratí. Watch and learn. Tak pojď, Davide. Nekoukej do toho, ale. Aha, pojďte dál, pojďte dál. Znovu ještě David. Ty krávo! Tak jen si pán jistič. Pojď ty posvítit. No, jistič je zaplej. Sprněli ty vole. Zdá se, že jste vyhodili celý panováč. Nemáš to. Pocit na zásuvku, jak vypadá. Ty krávo, ale je tam kus. Ta zásuvka je dost vohůlená a kousek propisky tam je. A smrdí to. Na zamásky je to polí. Ono tam bude pružinka ohřela, zásuvka úplně, ale je to lepší. Posvíť na mě. Tak jsme vyhodili asi celý panováč. Teďka čekáme, až to někdo nahodí, pak se nesmíme prozradit. Watch and learn.